Dámy a pánové, vážení diváci, děkujeme vám za celoroční přízeň a protože jsou tady Vánoce, máme tady pro vás úžasnou vánočně novoroční soutěž. Dáváme do ní BB-8, skoro v životní velikosti, ovšem není to takový ten malý běhací robot, je to krásný, hebký, jemný, vlídný plyšák, kterému se můžete tulit celé dny a noci. Chcete se na vlastní oči přesvědčit? Chcete sami vidět plyšák, kterého můžete vyhrát? Zajděte na holešovický showroom alza.cz do Jateční a hned vedle pokladen ho uvidíte. Je báječný. Ptáte se, jak můžete tohletu báječnou věc vyhrát? Velice jednoduše. Dejte si odběr našeho kanálu a napište nám do naší soutěže tady pod tímhletím videem váš názor na to, co bychom měli v příštím roce dělat. Jaké seriály udělat, co recenzovat, co byste chtěli. A my si vybereme po novém roce ty nejzajímavější názory a z nich vybereme jeden v konsenzu celé redakce a to odměníme tím báječným, úžasným, famózním plyšákem, který jinak neseženete. Mm-hmm.